Dneska se to hodnotí těžce, protože jsme ve dvou setech byli v koncovce a nezvládli jsme jí a navíc domácí tým dneska velice dobře podával a ubránil se strašně moc balónů, který na rozdíl od nás proměnil bod a my jsme dneska nepředvedli výkon, který je hodnej nás a našich ambicí, takže musím říct, že dneska domácí jednoznačně lepší. Tak první dva sety si myslím, že jsme hráli fakt dobře, dobře jsme podávali, tlačili jsme Budějovice servisem, nevěděli si s tím rady, byli slabí na útoku. Ve třetím setu se to samozřejmě obrátilo, my jsme přestali podávat a Budějovice se zvedli, začali hrát lepší volejbal, začali útočit. Ale myslím si, že ve čtvrtém setu jsme se vrátili do zápasu a už jsme si to dohráli dokonce útokem. My jsme nestoupili vůbec dobře do utkání, na druhé straně Karlovarsko stoupilo výborně, solilo servis, my jsme nebyli schopni si přihrát a špatně jsme útočili, hlavně ze zóny 4, takže tam jsme dostali velkou ránu v prvním setu. Ve druhém setu jsme se trošku dostali do hry, bylo to vyrovnaný a rozhodlo 2-3 balóny v koncovce, kdy jsme unáhleně prostě udělali spoustu chyb, místo aby se hra sklidnila, tak jsme všechno spíš urychlovali a tam byl ten problém. Od třetího setu jsme se sklidnili, hráli jsme naší hru, i když stále si myslím, že jsme hlavně v zóně 4 útočili velmi špatně po celou dobu utkání, ale už jsme hráli líp ve obraně a na bodový balóny a čtvrtý set bohužel dopad tak, jak dopad. Sice máme trošku z toho zítřené rány, z toho posledního balonu nebo předposledního, ale myslím si, že tam o tom to vůbec nebylo. I když ten balon byl sporný, ale o něm to vůbec nebylo. Vary si to měli naprosto v klidu dohrát, vedli o 5 bodů nebo o kolika. Jenom díky jejich chybám a jejich nedůslednosti se z toho stala dramatická koncovka. Takže spíš si myslím, že Karlovarsko si výhru zasloužilo. Hrálo dneska líp a my jsme nehráli v optimální fazóně, hlavně v zóně 4, tam jsme to nezvládli. Já jsem samozřejmě rád za vítězství, gratuluju tímto způsobem klukům, který měli výborný vstup do zápasu. A v podstatě jsme drželi jeho stroj pod tlakem a vydrželo nám to i v tom druhém setu, i když byl vyrovnanější. Ve třetím setu jsme bohužel udělali víc chyb, než bylo zdrávo. A v podstatě jsme tam se darovali jeho stroji a čtvrtý set nebejt infarktový koncovky, tak už to začal být prostě takovej, já bych řekl, slušný volejbal s obou stran. A jsem moc rád, že jsme vydrželi domácí neporazitelnost.